Dobrý den, já jsem Šadrán a vítejte u jiné epizody ze série Hearthstone Heroes of Warcraft. V poslední epizodě jsem tady začínal s Taxmarchem v solo adventureu a udělal jsem první tři bosse a tím pádem jsem za to dostal nějaký základní karty v podstatě z Taxmarche, který tam můžete získat a taky jsem v podstatě otevřel tady heroic verzi pro první ty tři bosse a challenge pro nějaký klasik, s kterýma v podstatě tady ty bosy můžete vyzvat. A na konci posledního dílu, tak jsem říkal, že pojedu v tady díle zase arénu a přesně tak tomu bude a já jsem dal hlasovat v podstatě za těch tří klas, kterou z nich si mám vybrat a zase to vybral stejně jako při první aréně Paladin. Takže pojedu Paladina. Oh yeah. Tak jo, takže se do toho pustíme a rovnou začínáme s rare kartama. Já bych to viděl na Azur Drakea, že je prostě tak dobrý 4-4 za 5 líznout kartu spell damage. Ostatní nejsou špatný určitě, ale myslím, že ten Azur Drake je prostě tak dobrý, že si ho takto vyberu. Hej, jak to jsme měli? Shielded Minibot, celkem dobrá karta, Frost Elemental, celkem dobrá karta, Lice Justice, není tak extra, ale ty jedna damage rozdávat směrem, kterým potřebuji, tak v podstatě je dobrý. Ale když potom nemáte dostatek healů v balíku, tak myslím, že to není tak super silný, takže bych si docela vybral Shielded Minibota. Celkem dobrá karta za dvě many, takže je super. OK, a tady to vidím úplně jednoznačně. Shattered Sun Cleric je asi to nejlepší z těch tří. Tak, tím se dostáváme teda k tady k dalšímu výběru. Iron Beak Owl, myslím, že teda není tak super silná v aréně, aby mohla být, protože v druhém kole ji rozhodně vytahovat nebudu a potom později v podstatě tam není nějak extra moc co silencovat, ale i tak bych řekl, že bude možná lepší než Grubashi Berserker a Right Leader, myslím, že taky není nějak extra dobrý dvojka, za tři maly se celkem snadno dá a rychle dá zabít, takže bych možná zkusil, jak půjde ta Iron Beak Owl, jestli vážně v té aréně nenajde tolik využití jako v konstruktu. Tak jo, další celkem dobrý výběr, Avenge nebo Raging Worgen. Já mám celkem dobrý zkušenosti s Raging Worgenem, že bych si ho možná vybral znova, proč ne? Tak a rovnou, že bych si vybral druhýho, já myslím, že možná Spider Tank by mohl být lepší, protože toho Raging Worgena musím nejdřív naštvat, aby byl hodně dobrý, ale Spider Tank už je dobrý sám o sobě. Takže to udělám takhle a druhý Shielded Minibot bude asi lepší než Mad Bomber, protože ten mě je docela upaladíra něčí ty Diamond Shieldy, takže budu mít radši toho Minibota a další Diamond Shield, rozhodně. OK, a tady mám na výběr mezi Consecration a Chillwind Yeti, jsou celkem dobrý karty za 4. A já teď si nejsem úplně přesně jistý, co bych si měl vybrat. Zatím mám všechno miniony, takže bych možná mohl si vzít první spell a nebo dobrýho miniona. OK. Vezmu si první spell, Consecration rozhodně dobrý. Tak a tím se dostáváme dál. A tady mám na výběr Stampeding Coral, Aldor, Peacekeeper, to jsou asi ty nejlepší karty. Peacekeeper dokáže celkem zabránit takovým těm velkým borcům, aby na mě útočili a dávalo mi hodně damage. Stampeding Coral zabíjí ty malý borce, tak myslím, že to je asi úplně jasný. 3-3 za 3, oje. Tak a tady to je asi úplně jasný, Blessing of Kings lepší než ostatní dvě karty. Tak. Avenge lepší než ostatní dvě karty? Jo. Druhý Avenge lepší než dvě ostatní karty? Ne. Spitiful Smith bych řekl, že lepší než ostatní karty. I kdybych neměl žádnou zbraň, kterou k tomu mám, tak v podstatě myslím, že 4-6 za 5 many se určitě nestratí. OK, a tady to je celkem zajímavý, buď si můžu vybrat Cultmaster nebo Blessing of Wisdom, nebo dokonce i Burly Rock Jaff Troga bych si mohl vybrat. Vůbec nejsou špatné karty. A já jenom přemýšlím, určitě Cultmaster by byl rozhodně hodně dobrý v Paladinu, protože já v podstatě můžu ho nakombit s tou speciálkou, co mám, takže si vyberu jeho. Tak a tady se dostávám dál a myslím, že možná bych si mohl vybrat Leaper Gnoma, že se určitě nestratíš, tak si můžeme obětovat do Avenge nebo něco podobného, ale ty dva damage v prvním kole, myslím, že to je rozhodně lepší než to, co tady mám na výběr dalšího. Tak jo. OK. Tak kolik máme mechů?
A jeden, dva, tři. A tři, ok. Že bych si vybral techniky, ano, to by vůbec nemuselo být špatný. Ok, když tak to bude tři trojka za tři. Tak, a další, buď Humality, anebo Dread Crusader, ale já bych si radši vybral borce, než kouzlo. Ok, a tím se dostáváme k druhý Consecration, rozhodně. Tak, a tady... Stormpike Commando, lepší než Humality, lepší než Dollar Damage. Jo. OK, yes, nice. Přesně ta karta, kterou jsem chtěl vidět. Master for Battle, jedna z nejlepších. Vytvoří tři jedna jedničky, rekruty a dá mi to do ruky kladivo, který já potom můžu dál používat a potom ho v podstatě můžu ještě tady Enrage Note. Rozhodně, nejlepší karta. OK, další raidy. A tady máme White Palomancera, rozhodně není dobrý s těma jedna jedničkama, který vytvářím. A potom tady mám Iluminátora, ten teda má jedno secret u mě, že potenciálně by mohl něco dělat, a nebo Experimentátora, který mě asi bude vytvářet z mých karet jedna jedničky kuřata, což bych neřekl, že je moc dobrý, že si vyberu Iluminátora. OK. Passing of Might nebo Cult Master? Já myslím, že prostě ten Cult Master, že je tak dobrý, že si ho radši vezmu před tady těma kartama. Prostě to nalízávání karet bych řekl, že je hodně dobrý, i když já už mám celkem taky dost čtyřek. No, je to těžký celkem. Tak jo, vezmu si Cult Master. OK. Clockwork Gnome nebo Blessing of Wisdom. Já teďko nemám nějak extra moc co hrát na začátku, tady to je mech, takže mě to jde dohromady s Tinkerem, takže si ho vyberu. Tak, třetí Consecration lepší než Silver Moon Garden, jo. Oh je, hodně Consecration, wow, Stormy Champion, nice. OK. Antik Geobot by mu byl dobrý, Force Tank by mu byl dobrý a Creepové by mohly být dobrý. Šest karet, co můžu potenciálně hrát na začátku. No, bych řekl, že ještě celkem málo, že si vyberu asi Hunted Creeper před tady těma dvouma. OK, a... Teďko, Celkem zajímavý, aby si vzal Jean Vargolem. Podle toho, čeho chci mít potom v čem chci v podstatě mít lepší karty, ale myslím, že nemám moc pozdější hry, takže si vyberu tu Vargolema před Abusivem. Okej, okay. Raida. Tohle celkem láká, ale já myslím, že si vyberu Sun Fury Protectora, protože mi chybí teď karty na začátek, takže jsem celkem ochotný ho hrát jako 2-3 v druhém kole. Tak a tady Sea of Light určitě. Můžeme krásně něco na začátku odstranit a Questing Adventure nebo druhý Sun Fury Protector. Sun Fury Protector. OK, tak jo, tak to bychom měli celý balík. Nechat si Worgena nebo si nechat Spider Tank? Popravdě bych si radši nechal Spider Tank. Kdyby to byla nějaká klasa, která umí dávat jeden damage, tak možná, kdybych já si dokázal nějak dát jeden damage, tak určitě. Ale v tom okamžiku bych radši chtěl být toho lepšího. OK. Šílet mini bot. A tady je coin. A tady jsou vlci. OK, perfektní. OK, další overload. V dalším kole teda bude mít tři many. OK. Nechal mě žít.
Klerika. Ok, asi věděl, proč to dělá. Tak a já pravděpodobně vytáhnu protektora, vytáhnu creepy a rozhodně bych chtěl, abych z těch creepů potom měl víc damage, že je netankuju takhle a uvidím, co s tím udělá. Ok, to není moc extra, to můžeme celkem jednoduše zabít. A možná vytáhnout komando. A proč? Proč ne, že jo? Tak, a já to pošlu tady sem. Razíme creepama. A toho Leapfrogroma teda nechám na poli. Uvidím, jestli se tady obětuje. Haha, ok. Tak z jednoho tam to je druhý tam. Dobrý. Oh, má taky tam. Ok. Perfektní. Ho. A co budu hrát k tomu? Tanka? Nebo... Jo, tanka. Ok. Tak jo. A nebo bych mohl zahrát Kurzára. Když je teď... No, on bude levnější v dalším kole. Tady u tanka. Okay. Teď to můžu zabít. Ok, rozhodně chci vytáhnout Spitifu Smita, rozhodně chci zabít toho elementa. Tak to uděláme nějakým takovýmhle způsobem. Tak, a radši bych dělal borce, než abych použil kartu. Oh yeah. Nice. Ok, tak rozhodně bych si rád zranil Spitfire Smitha, aby mi to posílilo zbraň. Tady to teda můžeme dorazit. A Corsair je z jedna. A v podstatě můžu zahrát všechno. Tak, a já rozhodně zabiju ten totem. Tak, zbytek damage do něj. Tak, a rozmístíme to nějak rozumně. Proč ne? Celkem dobrý zásah. Oh yeah. Ok. 4, 8, 10, 13. A můžu něco vrátit a potom to vyvolat. Pravděpodobně tady toho borce. A jaká je alternativa? Můžeme počkat. Tohle můžu zabít tady sem, protože to stejně dá ty dva damage. Wow, tohle stejně musí zabít. Ok, jdeme do něj. Wow. Tak a... Spitfire krásně vylečený. Tak. Oh yes, nice. Je to tam první vítězství. Ok, první kolo Shield Minibo, druhý kolo Argent Protector. No, nevypadá špatně. Oh yeah, třetí kolo Raging Worgen. Super. Tak, teď nic neděje v prvním kole. Bude to úplně superový. Oh je, yeah, perfekt. Tak. Oh je, yeah, perfekt.
Se mu nechce nic vytahovat s dvouma životama, k tomu radši posílá borce. To mě ale vůbec nevadí. Se klidně dál budu vyvíjet svoji plochu. OK. A myslím, že je čas na režim Urgena. Příliš zbraní. OK. Tady prgnom zachraňuje akci. Oh yeah. Pražci dovolí prgnoma. Oh jo. Bez strachu. OK. OK. Že bych vytáhl vlastního. A v dalším kole Consecration. On určitě bude zabíjet tady to. A bych docela vytáhl tady toho borce. A načnul ho. Takže v dalším kole, když mě ho zabije, tak v podstatě ho potom můžu dorazit a cokoliv, co vytáhne k tomu. Nebo mu dát napřímo damage do obliče, že jo? To je taky dobrý. OK. OK. Ne úplně ideální, ale pořád dobrý. Ha, já mám Diamond Shield, ne ty. Ha ha ha. OK. Shield at minibot jede. Wow. Tak to je dost dobrý. Oh yeah. Ty kráso. Tak to ani neví, co ho čeká. Sice tam byla chyba, tady toho borce měl zahrát dřív a měl by je všechny nabuffovaný, ale i tak myslím, že na to tenhle okamžik moc nezáleží. Oh yeah. Nice. Oh, vlastní Consecration, ok. A rozhodně budu vytahovat Spitifu Smitha. A... A 4? Rozhodně budu dělat borce. Otázka, jestli chci zamrazit tady toho Drakea nebo ne. A nebo dokonce můžu zamrazit jeho něco takového. Pravděpodobně zamrazím toho draka a uvidím, co bude dělat. Okay. Když all in, tak all in. Let me think.
To byl dobrý masakr, ty. Ty krásu těch mečů, kolik má. A nechci ho použít. OK. Jo, bude chtít použít na tohle. OK. Zabijeme Shieldbota. Zabijeme Shieldbota? Můžeme zabít Shieldbota nebo můžeme zabít Nagu. Naga teď dělá víc damage, takže asi zabijeme jí. OK. No, ten Shieldbot tak moc dobrý, ty. Oh yes, nice, paráda. Wow, to je přesně ten důvod, proč si tady tu katu vybírám. Oh yeah, a pojď. Nice, ale já chci i tu druhou kartu, takže... Oh, yes. OK, rozhodně to bude zabíjet Rusovrem, takže tohle si asi nechám v ruce, třeba to potom ještě trefí něco navíc. No je, bez strachu jde na 9 životů. OK. Ráda. Oh yes, další dobrá karta, krása. Tak jo no. OK, já bych ho mlátil do hlavy, podívám. Mí kladivo! Oh yeah, nice! Wow, těsný zápas. Uther versus Jaina. Ho, Jaina. You asked for it. I will fight with honor. To není špatný. Druhý, třetí, čtvrtý kolo? OK. To by mohlo být dost dobrý. Potenciálně. Ještě jak si mohl líznout něco do prvního kola. A skoro. OK. To se dá. V tom případě bych asi radši udělal tu jednu jedničku, ale budu doufat, že další kolo spotřebuje tím, že bude ho fireblastovat. A potom se s ním vypořádám v dalším kole. Takže rozhodně pro němu nechci házet Shieldbota, protože by ho jenom fireblastnul, zabil, takže asi tak. OK, fireblast nebude. Fajn. Tak jo, Master for Battle. OK. Tak, 3 na 2, férovka. Pojďme do nich. OK. 2 na 1. To je férovka. Wow, Arcane Explosion Faraday. Ty krásu. No dobře. Pravě v téhle situaci bych radši měl toho Shieldbota na poli. A když už jsem v tom klasi k tomu uděláme borce, kladivo si nechám nepointčený, abych ho potom mohl použít později. Your magic shall not save me. OK. OK. Oh je. Kladivo do práce. Tak. Teď bych docela... Můžeme dát Kurzára, ten v té situaci celkem dobře.
A můžeme ještě Dimension Well, to bude úplně perfektní. Je zombičo, jenom čeká na to, než ho někdo sní. Mňam. What to do? What to do? Squire, attend me. Ready, sir. Oh yeah, jde si pro Korzára. Oh yeah. Korzár plná hodnota. Paráda. OK. Jdu to buffnout. Uvidíme, jestli se to vyplatí. Ideální situace by byla taková v dalším kole, že bych v podstatě měl co obětovat pro Cultmastera, ale pravděpodobně to tak nevyjde. OK. Takže to vypadá, že Strupaj komando má do čeho střílet. A k tomu? Další oborce? Jo, nic se neskazí. Okej. Okay. Hm. Okej, okay, příště počkám, než zmáčknu tady to tlačítko. No, může ho docela jednoduše vyměnit. A nebo ho... A, dobrý, okej. Okay. Další Arcane Explosion. Oh, ne, nemá, okej. Okay. Už se myslím. Je, čas najít za karty. Já myslím, že jo. Uje. Tak. A ty půjdeš asi rovnou umřít. I když, jo, ty půjdeš rovnou do něj. A já si nechám si kladivo. Oh yes. Nemá flame strike, je to poznat. OK. Že mi měl líznu ještě druhou kartu? Oh yes. Ráda. Krása, ty krása. OK, strong champion. Tak. Stane se přes tady ten taunt a... můžu to vynit. Bo asi bylo správný. A potom hodit creepy do hry. A myslím, že to asi bude nejlepší. OK. Teď mě tak napadlo, že jsem mohl bluffovat, že by tady to byla Noble Sacrifice a hodit to do hry a v podstatě by si myslel, že si, že mě nechá líznout ještě jednu kartu. A to je moc riskantní, bych řekl. Flame strike. OK. Pavouci přežili. OK. Tak jo. Čas na revenge. Čas domlátit kladivo. A... čas hodit všechno na pole. Jo, to je ten správný čas. Teď má hodně cílů, co chce fireblastovat. Doufujeme, že nemá další Arcane Explosion. No i kdyby jí měla, aby to pořád nebylo tak špatný, protože Raging Worgen by byl celkem dobrý zabiják, tyjo. Kolik by to bylo? 7-4? Wow, 7-4 Windifury. Myslím, že dost dobrý. Fireblast? Sem? Oh, OK. Pořád dobrý. Oh, perfektní. Oh yeah. Nice. OK. Asi bych mohl použít Sulfury Protectora. Proč ne? Evidentně žádný pošťák nemá, ale že si to můžu dovolit. Doufujeme, že se k němu nedolíže. Let the pain
to me. Oje, hledá odpověď. Hledá svůj druhý Arcane Explosion. Našel jí? Nevypadá to tak. OK. 4, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16. Skoro. No, v tom případě bych asi obětoval Ranging Morgana. No i když. Musí do tamtu. Takže... Takže dva damage mám tady a dva damage v ruce. Uvidíme, jak se s nimi pořádá. Well played. Well played. Čistá práce.